chceš mít kalhoty. Všichni musíte za mnou. Kdo jdeš taky? Ty jsi tak tlustej, se mě nevejdeš na video. Fakt, ty jdeš dobrý, ty jdeš ven do druhé strany ještě. Ona podívá, to tak můžeš nevědět. Gabriela, ona podívá. Říkal si to. Lepeš. Doufám, že se zítra podíváte na YouTube. Ještě tady. Protože jak ti zápasí, jsem to udělal. Ještě jednou. Jo, já to. Ještě jeden brát. No, já jsem máme manželé. Co vás musím natočit, abyste byli na YouTube vidět pořádně. Na čem? Na YouTube. Ty dáš na YouTube? No jasně, že jo. Nevím. Tak za 2 hodiny. Ještě 20, že by to pokušilo.